Čauky, já vás vítám u nového videa a dneska to bude první polovina přečtená za srpen. Já jsem nakonec v srpnu přečetla celkem 14 knížek, ale nerozdělila jsem ta videa na 7 a 7, ale tentokrát se podívám na 6 titulů a v tom druhém se podívám na 8 knížek. Protože si myslím, že těchto 6 titulů bude dost výživných na to, aby ta videa byla podobně dlouhá. A podle zhlídnutí si myslím, že vaše oblíbenější videa jsou vždycky tato první, kde se díváme na Young Adult a New Adult, na nějakou fantasy a sci-fi a tak. A dneska tomu nebude jinak. A stejně jako u předešlých videí jsem si říkala, fajn, tak začneme nějakou, která mě zklamala nebo která nebyla tak dobrá jako ty ostatní. A já jsem zjistila, že v tomhle videu to nejde, protože všech těch 6 mě bavilo, nadchlo a myslím si, že by vás nemuselo zklamat taky. Takže dneska nezačínám tou nejhorší knížkou vůbec ne, dneska to bude prostě nahodilý mix. První knihou, o které chci mluvit, je určitě Atlasova šestka, která mi teďka i dorazila v té finální podobě. Já jsem o této knížce mluvila v minulém videu nebo předminulém videu, které vyšlo u mě na kanále. Byly to 3 knížky za jeden týden, nebo přečetla jsem 3 fantastické knížky za jeden týden. Já vám dám tady odkaz, protože o té knížce jsem tam mluvila hodně, možná až moc, a když tak si mrkněte na ní, pokud chcete nějakou další recenzi tady na Atlasovou šestku. V tomto videu bych vám spíš chtěla ukázat, jak je ta knížka vymazlená, protože nejenom, že má ořízku, jo, takhle krásně to je vymazlený, ale má i teda krásný přebal. Co mě trochu mrzí, je ta samolepka Světový bestseller, protože ta to tam trošku tak jako... No, bez ní by to bylo asi lepší, nicméně aspoň je fajn, že je jako zlatá a že relativně jako zapadá do toho schématu, takže neruší tak moc. Pár z vás se mě ptalo na Instagramu, jestli je ta knížka nějak speciální i pod přebalem, tak pod přebalem není nic. Paradoxně jsem si ale říkala, ty bláho, černá plocha, úplně volná, to si jako říká, o to si tam něco nakreslit, takže je možný, že se jednou utrhnu za řetězu a trošku si tam něco namaluju, protože to je mi úplně líto, jo, když ta knížka vypadá takhle pod tím přebalem. Tam si prostě zaslouží něco být, takže tam nic není, z boku je samozřejmě nápis a ze zadu taky nic není, takže to jenom, abyste věděli, co je pod přebalem, pokud byste třeba zvažovali, že si tu knížku chcete koupit. Další věc, na kterou jste se mě ptali, je, jestli v té knížce jsou ty chyby, protože když jsem tu knížku četla v reading copy, tak tam byla chyba snad na každé stránce skoro a těch chyb tam bylo opravdu jako mraky a byly to takové ty překlepy. A já jsem se strašně bála, že to prostě bude i tady. A díky bohu to tam není, takže nemusíte se bát. Tahle knížka už je fakt vymazlená, ten překlep je moc fajn. Takže když tak se na Atlasovou šestku mrkněte, nemusíte se bát toho, že by byla nějak jako zmršená nebo něco takového, vůbec ne. Já jsem teda namátkou kontrolovala ty chyby, které jsem měla v té reading copy vůči tomuhle, takže věřím, že to bude fajn. Neskontrolovala jsem je všechny, ale věřím tomu, že v té knížce fakt nejsou. Takže Atlasová šestka za mě velmi zdařilé fantazy, které se odehrává v našem světě. Máme tady určité lidi, kteří se rodí s magickou mocí a tu magickou moc jsou schopni ještě nějakým způsobem jako zlepšovat, posouvat a učit se. A máme tady tajnou společnost, která je vystavena na Alexandrijské knihovně a která shromažďuje vědění světa a která do svých řad právě potřebuje nové kandidáty nebo nové členy. A máme tady 6 kandidátů, z nich jenom 5 se může stát těmi členy. Ty kandidáti mezi sebou si musí pomáhat, ale zároveň samozřejmě jako se snaží přijít na to, jak ten jeden z nich bude eliminován, a co se mu stane a co s ním bude a tak dále a tak dále. Já vám o té knížce nechci říkat nic moc víc, jenom vám řeknu, že ty postavy všechny byly skvěle napsané, byly rozlišitelné mezi sebou, takže se vám nestávalo takový to, je 4 kluci nebo 3 kluci a teď který z nich byl který, ne. Jsou tam 3 holky, 3 kluci, každý z nich je dost jasně definovaný a mně se to strašně líbilo. Ovcípalo to, četlo se mi to úplně samo a musím říct, že za mě je to asi jedno z nejlepších fantasy za tenhle rok, takže Atlasovou šestku velmi, velmi vřele doporučuji. Já teďka tak jako plynule navážu, protože tady u toho bych řekla, že to je Dark Academy subžánr. Já furt nevím, jestli to slovo subžánr je úplně v cajku, ale asi jo. Takže plynule navážu na další Dark Academy a tím je 9. spolek od Leigh Bardugo. Já tady tu knihu mám už rok a furt se mi do ní strašně nechtělo. Naplánovala jsem si ji dokonce o Vánocích i jako čtecí maraton Leigh Bardugo, ale pak jsem ji nestihla, protože Zizvený král a Vláda vlků mi stačily na 24 hodin úplně bohatě. Takže Leigh Bardugo 9. spolek jsem stále odkládala a pak jsem si řekla tak a dost,
tenhle ten měsíc už to fakt dáš. A byla to první knížka, do které jsem se pustila. A teďka si nadávám zpětně, že jsem se do ní nepustila už dávno, protože tohle bylo skvělý. Mě to strašně bavilo. Hlavní hrdinka je tady taková jako, no, zažila si v životě prostě svoje. Chytla si špatný party, její mamka jí úplně jako nedala tu výchovu, kterou ona by potřebovala. No ale jednoho dne jí osloví z Yale, protože se dozví, že ona vidí duchy. A beru jí konečně vážně, ona si nepřipadá jako blázen, protože přesně od malečka vídala duchy, ale nikomu to nikdy neřekla, protože samozřejmě by si o ní mysleli bohu ví co. A nedej bože by ji někde hospitalizovali a tak. No a ona je využita univerzitou Yale. A právě protože vidí ty duchy, tak se účastní různých rituálů, které pořádají spolky na tom Yaleu, tajné spolky na tom Yaleu. No, je to zamotaný příběh. Bacha na to, že první 3-4 kapitoly já jsem se jako absolutně nechytala. Vůbec. A říkala jsem si, o můj bože, tak to bude špatný. To bude velký špatný, protože takovejhle chaos, teď vůbec nevím, která postava je která, teď vůbec netuším, co se tam děje. Vy se vlastně v první kapitole dostanete rovnou do nějakého rituálu, kterému ona je přítomná. A jako říkáte si, já vlastně vůbec nevím. A byl to takový zmatek. Nicméně, jakmile se do té knížky dostanete, nebo já jsem se do ní dostala, tak to prostě šlo úplně samo. Bavilo mě to od začátku až do konce, strašně jsem si to užila. A už teď se nemůžu dočkat toho druhého dílu, který má krásnou obálku. Doufám, že vyjde co nejdřív a že se do ní budu moc pustit, protože tohle za mě bylo perfektní. Jenom bacha na to, že obojí, jak devátý spolek, tak Atlasova šestka, jsou dospělácké fantasy. Není to young adult. Nečekala jsem, že z toho budu tak nadšená, jak jsem, ale devátý spolek mě překvapil, nadchnul a doufám, že brzo teda vyjde ten další díl, protože nutně potřebuji vědět, co bylo dál a tak. Neskutečně mě bavil ten svět, jak to bylo vystavěné, jak spolky mezi sebou fungovaly. Asi bych ještě potřebovala trošičku víc informací právě o těch spolcích, protože ono jich je tolik, že vlastně nestíháte se v tom tak rychle zorientovat. Ale bylo to za mě fakt super, takže devátý spolek doporučuju. Další skvělou knížkou a další autorkou, která už je u mě tak jako prověřená, i když já z ní nejsem tak odvařená jako ostatní lidé v mém okolí, je Samantha Shannon a knížka Když spadne maska. Samantha Shannon bude na letošním Humbug Festu, takže pokud byste autorku chtěli vidět, tak rozhodně nemiňte Humbug Fest. Jestli je nějaká akce, kde 100% budu, pokud nebudu polomrtvá, nebo se mi něco nestane, nebo nevím co, tak je to Humbug Fest. 100% tam budu, hrozně se těším. Přijede Margit Rogerson, autorka Kouzel rodu Thornů, a přijede právě Samantha Shannon, takže jako za mě teda jako letos fakt pecka ty autoři. Když padne maska je čtvrtý díl série Kostičas a tato série začínala vycházet, když já jsem si založila Instagram. To znamená nějakých 5 let nazpátek a já jsem ji četla víceméně tenkrát najednou ty první 3 díly a od té doby, to jsou 4 roky, jsem jako všechno zapomněla. Takže pro mě tento 4. díl byl takovou velkou neznámou. Jestli si vzpomenu na to, co se dělo v těch prvních 3 dílech, nebo jestli vůbec, a jestli se v tom nějak jako zorientuju a bude mi to vlastně dávat smysl. Co vám doporučuji je, u té knížky na konci je přehled postav. Ten přehled postav má asi 40 stránek, je toho jako fakt hodně. A díky tomu přehledu postav, pokud si ho pečlivě přečtete, tak si krásně zrekapitulujete ten děj předchozích 3 dílů. Já jsem si ještě přečetla svoje staré recenze, ty mi neřekly vůbec nic, kromě toho, že jsem docela ráda, že jsem se od té doby někam posunula. Nicméně, když tak si přečtěte anotace aspoň těch předchozích knížek, protože díky tomu si to možná trošičku jako líp zrekapitulujete a bude vám to potom dávat smysl. Nemůžu úplně říct, že bych si vzpomněla na všechno, nemůžu říct, že bych jako měla pocit, že to jsem četla před měsícem, to vůbec ne, ale když jsem si tohle přečetla, ten právě přehled postav a ty anotace, tak jsem se do té knížky pustila a nebyla jsem tak zmatená, jak bych asi jinak byla. A ta knížka je přesně, jak Samantha Shannon píše, velmi jako pomalá, nebo plyne pomalu, ale zároveň je toho tam jako spoustu, co se odehrává třeba v hlavě té hlavní hrdinky, co vy chcete poznat, takže jste s ní a vlastně nenudíte se. Ale když jsem to dočetla, tak jsem si říkala, jo, na to, že ta knížka má nějakých 500 stránek, tak se tam toho vlastně nestalo zase tolik, aby to bylo potřeba roztáhnout na 500 stránek. Takže to vlastně, to je důvod, proč já mám asi se Samantou Shannon ten problém, nebo problém. Jako není to moje nejoblíbenější autorka, protože mám pocit, že je to až moc rozvleklé na mě, ale zároveň je to krásně napsané, takže jako neberu to jako špatně, ale já mám asi raději tu dynamiku v těch knížkách, která jako je prostě svěžnější. Takže Když spadne maska, bavilo mě to
ale nebude to za mě knížka, která je jako top knihou roku, no. Asi takhle jako se k tomu chci vyjádřit. Já vám samozřejmě nebudu říkat, o čem ta čtyřka je, protože bych vám mohla vyspojovat ty předchozí díly. Nicméně hlavní hrdinka Paige je tady opět taková ta železná lady, kterou můžete jako šestkrát zasáhnout šípem a stejně bude v pohodě. Nicméně, co mi přišlo hrozně fajn, je, že Paige si na konci třetího dílu projde něčím jako dost hrozným a tady vlastně celou tu knížku, kromě toho, že se snaží ještě prostě nějak pomoct vydořádu a dalším věcem, tak se tady jako vypořádává s tím traumatem, které zažila. A to tam bylo dost uvěřitelně popsané, takže to za mě jako plusové budíky, bavilo mě to. Jak říkám, ta knížka mě nesklamala, to určitě ne, ale nebyla za mě tak skvělá, jako asi věřím, že bude pro většinu z vás. Takže pokud čekáte už 4 roky na pokračování, tak je konečně tady. A já teda jsem ráda, že jsem z té knížky nebyla zklamaná a že mě bavila. Super. Další knížkou, kterou tady mám a za které jsem byla překvapená, že jsem byla tak nadšená, protože jsem od autorky četla už jednu knížku a z té jsem byla jako dost nešťastná a vlastně zklamaná. Je knížka Po stopách Jacka Rozparovače od Kerry Maniscalco. Tohle je knížka, která je vystavena na základě reálných událostí, právě případ Jack Rozparovač v Londýně. Ta knížka si s tím tématem pohrává naprosto skvěle. Jako opravdu jsem byla nadšená, jaké všechny informace byla autorka schopná do té knížky komponovat, takže to dávalo vlastně ve výsledku všechno smysl. Bavil mě i doslov autorky, kdy ona říká, co všechno bylo podle skutečné události, nebo aspoň podle zdrojů, které teďka máme a informací, a co si ona upravila, aby právě to bylo jako smysluplné pro toho čtenáře a pro ten děj. Ta knížka je fakt jako hrozně fajn. Mě to nesmírně bavilo. Bavila mě hlavní hrdinka, která se učí u svého strýce o lidském těle, ale samozřejmě je žena v té době prostě nemyslitelné. Takže tam chodí tak jako na tajněčku a pitvá mrtvá těla a tak. A já jsem se v tom úplně viděla. Já jsem si úplně říkala, ty bálo, to seš ty, když jsi byla v pubertě. Když jsem si přitáhla domů prostě každý mrtvý zvíře, co jsem kde našla. A jako pitvala jsem ho a tak, no, jakože. Já vím, že na to možná nevypadám, ale. Tohle jsem já, no. Mám doma spoustu kostí, mám doma spoustu, jako, no, to je hrozné. Nebudu se o tom vyjadřovat dál, ale jenom tím chci říct, že hlavní hrdinka mi prostě strašně sedla. A říkala jsem si, jo, tak ty jsi mi sympatická holka, takže to bylo super. Bavil mě i ten příběh, ten děj, ten zvrat na konci, za mě super, super, super. A dokonce jsem ani neodhadla, kdo by mohl být právě Jackem Rozparovačem, což se tady hlavní hrdinka snaží zjistit. Bavilo mě to. Fakt mě to strašně chytlo, bylo to skvělý. A přesně si říkáte, jak je to napasované na ty historické události a na ty skutečnosti. Vlastně proč by to tak nemohlo být? Takže Po stopách Jacka Rozparovače můžu doporučit. Super. Super, super. A dokonce tady ta série bude mít další díly, nebo už vyšel teďka další díl, druhý díl, který se odehrává v Rumunsku, kam ona vlastně po konci tohoto dílu odjíždí. A ten druhý příběh by měl být postavený okolo upíra Drákuly. Takže já si myslím, že do té knížky se taky pustím časem a už se na ní moc těším a jsem teda nadšená, že Po stopách Jacka Rozparovače mě nesklamalo, protože Království hříšných tam mě prostě vadil ten překlad. Bylo to takové kostrbaté, zatímco u Jacka Rozparovače jsem neměla ten pocit. Takže tuto knížku vám můžu doporučit, jsem z ní nadšená, věřím, že budete taky. Tak a máme tady poslední dvě knížky a já začnu knížkou, která je víceméně dětskou knížkou, ale tak něco napomezí, Young Adult a dětská, což není to middle grade, jo? To takhle jako nemyslím. Je to knížka od Simona Chinaneyho. Já si nejsem úplně jistá, jestli to jméno se takhle čte. Ale jsou to Netvoře a krásky a jsou to pohádky, které jsou víceméně jako krátké retellingy na různé pohádky, kdy tu pohádku vyznáte samozřejmě Karkulka, Popelka, Rampelníček, všechno možný tam je, já nevím, co ještě. Kouzelná fazole, Jack a kouzelná fazole, Jeníček a Mařenka. Ale ty pohádky jsou vlastně vždycky přetočené a jsou perfektní. Já jsem z toho byla úplně nadšená. Já jsem si říkala, je, tak nějaké jako pohádky. Uvidíme, zkusíme to. Trošičku mi to připomínalo jako tím stylem, jak to je prezentované, třeba Trnitou řeč a tak. Vůbec ne. Tohle jsou prostě pohádky, které jenom se jako přetočily, obrátily na ruby, trošičku poupravily, ale ve výsledku dávají za mě teda daleko větší smysl než ty původní pohádky. Za mě boží. Za mě boží, miluju Karkulku, miluju Jeníčka a Mařenku, to za mě byly jako skvělé pohádky. Hrozně se mi líbila i Sněhurka, ta za mě byla jako fakt skvělá. A stejně tak ještě pohádka o Lucice. Za mě super. Za mě super, pokud chcete nějakou jako výjimečnou knihu, protože tohle jsem ještě nečetla, nebo ne takovýhle soubor. Já jsem vám třeba minule povídala v tom videu Top 7 retellingů, které vám tady když tak prolinkuju, o tom, jak je třeba Nevlastní sestra skvělý retelling na Popelku. Ale tady to máte všechno dohromady a bylo to super. Fakt to bylo skvělý, jsem z té knížky úplně nadšená
a je teda i krásně ilustrovaná, takže tahle knížka prostě má všechno, jako co potřebuje. Jsem z ní nadšená, můžu vám ji jenom doporučit a věřím, že se vám bude taky líbit. No a kniha, kterou já to dneska ukončím, je kniha, o které už jsem taky mluvila v tom videu top 3 knihy za jeden týden, takže když tak vám ho tady ještě jednou prolinkuju, mrkněte se na něj. Tam se o té knížce rozpovídávám asi víc, než budu tady. A je to knížka, u které jsem se i trošku poplakala, protože to téma je prostě strašně silné a velmi důležité. A je to knížka Musím tě zradit od Ruty Sepetys. Tohle je reading copy, ta knížka bude vycházet pravděpodobně v hardbacku, bude vycházet 19.9., takže příští týden, nebo já nevím, kdy tohle video přesně vydám, ale myslím si, že to bude už příští týden. A tenhle příběh nám přibližuje situaci v Rumunsku, kdy tam docházelo k převratu režimu. Stejně jako u nás jsme měli sametovou revoluci, tak v Rumunsku se dělo to samé, ale ne tak sametově, bylo to strašně drsné, lidi si procházeli peklem. A myslím si, že je hrozně důležité pro nás, kteří jsme to nezažili, si tu knížku přečíst a uvědomit si, jaké štěstí jsme tenkrát měli a jaké štěstí měli lidé v České republice, kteří tenkrát demonstrovat šli a víceméně, samozřejmě vím, že tam byly nějaké případy, ale jako nebylo to nějaké masové prostě nahánění lidí a střílení do lidí a tak. Musím tě zradit je kniha, která mě zasáhla někde tady uvnitř. Není to rozhodně jenom young adult, je to podle mě kniha úplně pro všechny, kteří se chtějí dozvědět něco víc. Ruta Sepetys má neskutečný dar přiblížit čtenářům události, o kterých se nemluví, o kterých nevíme moc. Já se přiznám, že já jsem nevěděla o tom, že v Rumunsku to proběhlo takhle, takže za mě to bylo nesmírně důležité, můžu vám tu knížku rozhodně doporučit. Přečtěte si ji. Přečtěte si ji, jestli na vás můžu apelovat o jedné z těchto 6 knih, o kterých dneska mluvím, tak je to právě Musím tě zradit. Za mě to bude 100% kniha, která bude mezi top knihami letošního roku a kterou budu doporučovat ještě za 10 let, protože tohle téma, já myslím si, že je to aktuální a myslím si, že je důležité o něm mluvit. Takže Musím tě zradit, za mě jedno velké doporučení. Pokud chcete vědět o té knižce ještě něco víc, pusťte si to video, na které jsem odkazovala, když tak ho budete mít i dole v popisku videa. A myslím si, že nebudete zklamaní. A tohle je za mě přesně ta knížka, která by neměla nikomu uniknout a která je prostě perfektní. Perfektní, perfektní, perfektní. Tak jo, to bude pro dnešní video úplně všechno. Já moc doufám, že si přečtete nějakou z knížek, o kterých jsem dneska mluvila. Myslím si, že tipů jste tady dneska ode mě dostali mraky. Jsem hrozně ráda, že tady nebyly žádné knížky, ze kterých bych byla zklamaná nebo něco takového. Myslím, že srpen se opravdu jako vydařil, co se týče toho, co se mi dostalo pod ruku. No a já budu moc ráda, když mi pod toto video napíšete, jaké knížky jste četli v srpnu vy, případně jestli se do nějaké z těchto 6 budete pouštět. A budu taky moc ráda, když dáte dole pod videem like a odběr. Pokud byste si chtěli mrknout na radši e-shop, tak mrkněte. Jsou tam samozřejmě čelenky, které teďka pletu u Masterchefa, takže já budete k ním mít i tento příběh pletenou u Masterchefa. Takže všechno na e-shopu a stejně tak děkuju za všechny objednávky plecháčků a triček, protože teďka jste se rozjeli a já mám vždycky hroznou radost, když vám můžu něco ode mě poslat, takže mrkněte na radši e-shop. Tak jo, to bude pro dnešní video teda úplně všechno. Já se na vás budu těšit ve středu u vlogu z Potterfestu, protože jsem teďka ta videa musela trošičku přeházet. Já jsem nečekala, že budu natáčet vlog a nakonec z toho je docela hezké video. Takže ve středu bude vlog z Potterfestu a v neděli potom vyjde druhá půlka přečtena. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se příště. Přes bambus a čau kipa.